Minulý týden jsem na tomto místě říkala, že měl premiér Fiala vyhodit ministra pro evropské záležitosti Martina Dvořáka. Fiala to neudělal, a dnešek přinesl další důkaz o tom, že to udělat měl. A do toho Aleksandr Vondra, lídr kandidátky spolu do Evropského parlamentu, mává v televizi jakýmsi papírem, o kterém vlastně ani netuší, jestli je pravý nebo není. Ještě štěstí! Že Danuše Nerudová je pořád pohledná a inteligentní. Jinak nevím, co bychom si počali. Jdeme na to. Krásný večer. Já vás po týdnu opět zdravím a. Když jsme tady jen tak mezi sebou, tak se vám musím neskromně přiznat, že si tak trochu myslím, že by si politici, zvláště někteří, ušetřili velkou spoustu nepříjemností, kdyby mě prostě víc poslouchali. Třeba ten zmiňovaný Petr Fiala. Ten sice nechal na koaličním dohodovacím jednání Zbyňka Staňuru, aby na Staňáky hulákali jako na lesy, ale oni si z toho stejně zase nic nevzali, potížista ministr Dvořák jak smet. Neustále nám to euro budou nutit, stále nás budou na euro připravovat, navzdory tomu, že tahle vláda už nic podstatného v této otázce nestihne, navzdory tomu, že 70 veřejnosti si společnou evropskou měnu ve svých peněženkách nepřeje, navzdory tomu, že mají staňáci nějakých 5 až 6 preferencí, prostě stále si budou stát. Za svým vysněným milovaným eurem a budou si jet svoje a svoje. A dovoleb to, přátelé, nebude lepší, ale bude to stále horší a horší. No, nepere se nám to jenom ve vládě, ale pere se nám to i v jednotlivých vládních stranách, například v ODS. Uh, už začínají být i takové zajímavé šumy uvnitř stanu, takže na to se tady taky podíváme. Když mluvíme o ODS, tak se ještě vrátím k úvodu. Uvidíte tady krásné video s Alexandrem Vondrou, který dostal do ruky oxeroxovaný papír, řekli mu, přečti to v té nedělní party u Terezie Tománkové a on poslechl, přečetl to. Myslím si, že to úplně dobře pro něj nedopadlo. Takže tady budeme mít i video. V průběhu streamu bych se taky ráda společně s vámi dostala ke dvěma zajímavým rozsudkům, které padly u berlínských soudů. Jdou tak trochu proti sobě, ale vlastně to hezky vypovídá o té atmosféře, která panuje u našeho největšího západního souseda. No a, jak už jsem říkala, tak bude tady i moje velká srdcovka, kterou je Danuše Nerudová, pro kterou je zase tou největší možnou srdcovkou Evropská unie. Určitě si na to počkejte. Ale než se vrhneme do víru vášně, přesněji řečeno do víru politiky a vašich dotazů, a toho, co jsem si pro vás na dnešek připravila, tak několik organizačních záležitostí. První záležitost je velice milá. Chtěla bych moc poděkovat našemu fanouškovi, který se říká Rutis, protože mi společně se svojí přítelkyní poslal tady toho rostomilého skřídka pro štěstí. Přesněji řečeno, není to tak úplně skřítek pro mě, je to pro mojí malou, ale jejím jménem a samozřejmě i za sebe moc krát děkuju. Je to krásná práce. A další důležitá věc, kterou bych vám na začátku ráda zmínila, pokud ještě nějakým nedopatřením nemáte doma vstupenku na naší akci na oslavu sedmi let XTV v pražském Top Hotelu, tak ještě několik posledních kusů stále zbývá, takže můžete se na e-shopu koupit posledních několik stupenek, protože žádné další už nebudou. Jestli chcete, aby vám jedna z těchto úžasných bílých kartiček, díky které budete moci sedmileté narozeniny strávit společně s námi, říkala pane nebo paní, tak pospěšte na náš e-shop. No a kdybyste náhodou hledali inspiraci, co si ještě při pondělním večeru, samozřejmě až po mém dnešním streamu, co si přečíst, kam zabrousit, pokud máte pocit, že vám ještě pořád chybějí nějaké zajímavé informační zdroje, tak bych vás ráda pozvala na nově vznikající platformu, na nově vznikající webový portál, který se jmenuje zobrazeno.com. Jeho cílem je přinášet názory, řeknu, z našeho břehu. Kde budeme moci bez cenzury mluvit o tématech, která nás zajímají politicky nekorektně, tak, jak to máme rádi. Budeme vám přinášet zajímavé rozhovory a videa. Říkám množné číslo, protože jsem jednou ze spoluautorek tohoto, tohoto portálu a právě v těchto chvílích můžete najít, ale neodcházejte mi nikam, nechte to až po streamu. Můžete na zobrazeno.com najít velice zajímavý rozhovor s panem profesorem Petrem Drulákem. Který se celkem hezky rozhovořil o ministru Lipavském, ale mluvil také o vstupu Ukrajiny do Evropské unie, o tom, jakým způsobem Evropská unie v podstatě tahá Ukrajinu za nos. Velice upřímný rozhovor, velice na rovinu a velice pravdivě, takže určitě si můžete Petra Druláka přečíst. Na zobrazenokom najdete jak články, které jsou pro všechny odemčené, které jsou pro všechny k dispozici, tak je tam pro fajn šmekry a milovníky břitkých komentářů také placená sekce ve které si můžete přečíst řadu zajímavých článků, třeba taky ode mě. Už tam vidíte i uh, autory, respektive, uh, respektive osobnosti, které nám uh, do zobrazeno už přispěly nějakým svým komentářem a věřím, že se tento počet bude neustále rozrůstat. Takže máme tady další zajímavou platformu, další zajímavý prostor pro svobodnou diskuzi a pro publikování názorů, které se z mainstreamu velmi pravděpodobně tak úplně nedočtete. <laughs> tak a než se, vrhneme, než se vrhneme na to, co já jsem si pro vás připravila, tak koukám, že už tady mám od vás první dotazy. Tentokrát byla na pásce s číslem jedna Alexandra Krátká, která píše krásný večer všem. Zdravím milou paní Karol a těším se na dnešní povídání. Alexandro, já vás taky zdravím a na dnešek se taky velice těším. Zdravím taky Jana z Moravy, který posílá Páďo jen tak bez ničeho. Tak milí Jane, zdravím vás na Moravu. Je docela dobře možné, že v horizontu nějakých 14 dnů na Moravu zavítám. Tak uvidíme, třeba se tam potkáme. Pavel Smetana. Dobrý večer. Co říkáte tomu, že Rohlík ukončil sporu práci s firmou Rabit.cz pana Jandejska? Nepřipomíná vám to za prodance a samozvance z dob minulých? ale uh, to, že pokud jde o zaprodance a samozvance, že tady máme celou řadu paralel, a že kdyby nám tady teď spadl z nebe filmový jasánek z černých baronů, že by se asi v dnešní době dost možná připadal jako doma a jenom by oprášil svoje legendární básně, které si psal do sešitku. To tak je, bohužel. Na druhou stranu, já naprosto chápu, že Rohlík, jako soukromá společnost má právo ukončit spolupráci nebo navázat spolupráci naopak s kýmkoliv uzná za vhodné. No a vy, jakožto zákazníci rohlíku, máte zase možnost se svobodně rozhodnout, jestli za těchto okolností si budete od nich nechávat doručovat nákupy nebo nebudete. Já osobně jsem toho názoru, že v tomto směru má být volnost, to znamená, nechci každý vybere dodavatele podle svého. Je sice do jisté míry smutné, že <laughs> i do takové věci, jako je nákup potravin nebo dodávání potravin, produkce potravin, se nám tímto způsobem, zrovna tímto způsobem, vkrádá politika. Ale vůbec nespochybnuju svaté právo Rohlíku nebo kteréhokoliv jiného subjektu říci: Ty nám z nějakých důvodů dodávat nebudeš, a tím pádem vy, jako zákazníci, máte svaté právo říct: Ne, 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 milý Rohlíku, ty už nám taky domů nedodáš ani Rohlík. Um, takže tak. Mirek B., dobrý večer všem a vzkaz vládě. Vážená vládo České republiky, jako váš obdivovatel jsem se rozhodl chodit bos v případě že mé boty budou hluboko vraženy ve vašich svěračích příjemný stream přeji. Mirek se nám dneska tady, Mirek se nám dneska tady rozohnil, ale naštěstí Mirek není jediný rozohněný, jak jsem si z médií povšimla, tak při pohledu na traktory přijíždějící do Prahy a přijíždějící na Pražskou magistrálu se nám rozohnil kde kdo. Včetně třeba pana premiéra Fialy, který neopomněl zopakovat svoji oblíbenou mantru o tom, že je to pro ruské celá ta demonstrace a že i tím stojí nějaká ruská pátá kolona. Jeden můj facebookový přítel, Martin Simandl, k tomu krásně na Facebooku poznamenal, že samozřejmě, že na traktorech přijíždí ruská pátá kolona, protože evropská pátá kolona se přece pozná podle toho, že po těch silnicích nepřijíždí, ale že se k ním přilepí. Takže asi tohle to je ten způsob, jak odlišit, co je ruská pátá kolona a co je evropská pátá kolona. Daniel L. Dobrý večer, paní Karol, jak se máte? To je zapeklitá otázka. No, ne, mám se dobře, milí Dané, protože každé pondělí s vámi ve vaší společnosti je mi dobře. Nejinak je tomu i dnes, ale jinak tomu bude příští pondělí. Nastává tady drobná programová změna, protože spolu se uvidíme v neděli, kdy budu mít místo k Savera stream s hostem. A Xaver zase za mě mimořádně výjimečně vezme pondělí, protože já v pondělí uh, odjíždím. Odjíždím. <laughs> A zatím nebudu prozrazovat kam. Ale uh, budu vás potom samozřejmě informovat, když tam něco, když tam něco zajímavého a pozoruhodného zažiju. Uh, pojďme se rovnou vrhnout na ta témata, o kterých jsem mluvila v samém úvodu abyste si uměli trochu lépe představit, pokud jste to náhodou nezaznamenali nebo neviděli, co se v těch posledních dnech dělo. A já přemýšlím, čím bychom tak hezky mohli začít a napadá mě, že možná by bylo dobré začít tím videem pana Alexandra Vondry z pořadu Nedělní partie. Jak jsem říkala, bylo na tom hezky vidět, jak jdete do televize, Někdo vám dá nějaký papír, řekne vám, prosím tě, ukaž to tam, takhle s tím jako zamávej, ať, ať, ať se to ví, ale bylo na panu Vondrovi vidět, že on sám vlastně úplně neví. <laughs> Jestli to, čím tam mává, je pravé nebo nepravé, vznikla z toho taková trochu groteskní situace, takže nebudu už dlouho chodit kolem horké kaše, pojďme se na to mrknout. Tuž je to, to známá firma. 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 Tak to je tak samozřejmě, že firmy hektarů a je to teda. Mimochodem teda, když se na to ptáte, tak tady je dopis pana Jandejska podepsaný, jo. E, ruské ambasádě týden po ruské invazi, e, po ruské invazi e, na Ukrajinu. Promiňte, já, já to vidím poprvé, co se, co tady, se tam píše, nebo... No, daraguj druh, je to ještě, já to tady, já rusky ani neumím, abych to jako tady četl vám, ale je to v a, azbuce ruskému velvyslanci, kde v podstatě nabízí kolaboraci, Uh, korabu, kolaboraci Ruské federaci v um, době. Um, um, vám se, to je vlastně velmi vážné, vážné obvinění. Co, co tam Já paní, nevím, jako, hele, to je, jako on, že to je vlastně taková figurka Andreje Babiše, já bych řekl. Jo. Jeho postoje jsou, myslím, docela známé. Oni skutečně, že ho podporovali ty demonstrace, které dělal pan Reichl na Václaváku. Tam konec konců, jako ta ruská karta byla vidět, to jsme to viděli všichni. Já, jestli tohle je fake nebo není, to chci můžete se, se na... ho zeptat. Chci já se na to s člověkem nemluvím. My samozřejmě uh, pana Janeska konfrontovali, skutečně, já u toho zůstanu. kde jste k tomu přišel, pane europoslanče? To, nebo... to, jsem, dostal z okruhů zemědělců, opravdových zemědělců, protože Skutečně tento pán, jako samozřejmě, prostě on oklamal některé zemědělce, který s ním zítra přijedou do Prahy a budou dělat bordel. Uh, odkud to vzít? Uh, Mně se líbila věta, jestli to je fake nebo není, já nevím. No, myslím si, že to je přesně to, co pan Alexander Vondra měl vědět předtím, než v tom studiu začal o ním papírem mávat. To je celkem podstatná informace. Zvláště je to podstatná informace od politika ODS, politika spojeného s touto vládní koalicí, která má boj s dezinformacemi jako jednu ze svých lajkových lodí. Já tím vůbec neříkám, jestli ten dopis je pravý nebo není. Ostatně to ani není moje věc to posuzovat. To je záležitost pana Vondry, který si to měl důkladně zjistit předtím, než se tam s něčím takovým ve studiu vytasil. Líbilo se mi i to, čím končil, že zemědělci přijedou do Prahy dělat bordel. <laughs> Při vší úctě k panu Vondrovi je potřeba říci, že zemědělci během dnešní blokády Prahy nebo demonstrace v Praze nenadělali zdaleka takový bordel, budu-li tedy používat toto slovo, jaký dokázal napáchat během svého primátorování, Pan Hřib z Pirátů, nebo od Pirátů, kteří jsou koaličním partnerem právě páně Vondrovi ODS, ať už na vládní úrovni nebo i na magistrátní úrovni. Naopak, dneska podle zpráv, které řidiči psali během dnešního dne na sociální sítě, tak Praha byla průjezdnější, než byla kdykoliv v minulosti. Takže nejsem si úplně jistá, kdo dělal ten bordel, jestli to byli zemědělci, anebo spíše paneři. Vlastně jsem si jistá, myslím si, že je to celkem jasné. A zajímavá byla i ta zmínka v úvodu toho videa. Kdy pan, kdy pan, Vondra mluvil něco o 20 tisících hektarech. To mi, to mi trošku připomnělo ty záležitosti, které znám z dokumentárních filmů, které se zabývají kolektivizací a 50. lety. Že? Ti kulaci, kteří měli těch 20 hektarů, ne teda 20 tisíc, ale, ale 20 hektarů, že? tak víme, Víme, jak to s nimi dopadlo. Ostatně vůbec bylo pozoruhodné sledovat na sociálních sítích, jak vždycky nějaký inteligent přišel s fotkou traktoru, dal k tomu cedulku, že ten traktor stojí 4 miliony korun a že nechápe, co si zemědělci nebo nevím, 3 miliony korun nějakou částku, kolik údajně ten traktor stojí a opatřil to poznámkou, že nechápe, na co si zemědělci stěžují, proč si stěžují na to, že mají špatné podmínky, když přece mají takhle drahou techniku. Chápete, to je neuvěřitelná logika. V 21. století asi zřejmě někdo bude chtít, aby zemědělci se vrátili, já nevím, k cepům, k vidlím a ke koňským povozům. Bude se někdo divit, že prostě když jste, když jste zemědělec a živí vás to, takže potřebujete prostě mít tomu odpovídající techniku, abyste svoje zaměstnání mohl dělat, to je nevím, jako stejné, jako se divit, že letecká společnost má prostě letadla nebo něco podobně nelogického, takže je vidět, že v souvislosti s těmi protesty a... Tak samozřejmě vy víte dlouhodobě, co si o protestech a demonstracích myslím, že to není úplně můj šálek čaje, ale na druhou stranu ani tak není můj šálek čaje to, co se rozběhlo kolem v těch diskuzích, ať už to, co předváděl pan ministr Vondra, nebo to, co řekl pan premiér Fiala, nebo i to, co předváděli někteří inteligenti na sociálních sítích, když se podivovali nad tím, že zemědělec, kterého zemědělství živí a který potřebuje mít techniku odpovídající, jak si době, které žijeme a míře, míře, produkce, kterou musí zvládnout, takže potřebují k tomu mít i odpovídající techniku. Libor Lukačovič pozdravuje ze Slovenska a píše, že minulý týden viděl film Svědek pro obžalobu. Kromě jiných, že tam hrála i Marlene Dietrich. Tak děkuju, milý Libore, za další zajímavý filmový tip. A moc vás samozřejmě zdravím na Slovensko. Zdravím taky Janu Dvořákovou. E, mám dotaz na akci v Top Hotelu. Kolik tam bude vlastně dohromady lidí? Kolik lístků se vydalo? <coughs> Vůbec nemám představu. Děkuji Jana. Milá Jano, to jsme dvě. Já tu představu taky úplně nemám, ale myslím, že tam bude něco kolem... Teď doufám, že neřeknu úplně číslo, které je e, odtržené od reality. Uh, abych tady se nedopustila nějakých takových uh, staňurovských dezinformací, ale, ale, myslím, že to bude něco kolem 6-700. Ale jestli to chcete vědět přesně, tak napište v pátek dotaz k Saverovi a ten má všechny tyhle věci na rozdíl ode mě k malíčku. Karel Benák, dobrý večer. Myslíte, že Cemper a Spol potvrdí pravost dopisu uvedeného Vondrou nebo musí potvrdit, že je Vondra dezinformátor a denunciant? Uh, upřímně řečeno, když jsem viděla v neděli pana Vondru, jak tam mával chudák tím kseroxem, a on možná ani dost dobře nevěděl úplně, do, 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 do čeho si naběhnul, protože, jak říkám, já nespochybnuju, že ten dopis může být pravý, ale v okamžiku, kdy ho tam vytahujete, tak si tím jako politik musíte být jist, a ne, že řeknete, no já vlastně nevím, jestli to pravé je nebo není. Tak jsem si vzpomněla na stranickou kolegyni Alexandra Vondry, paní poslankyni Evu Dekroa, která měla před časem takovou tu veselou kauzu, možná se na to vzpomenete, taky jsme se tady o tom na Streamu bavili. S tím fiktivním důchodcem z Vysočiny, kterého si stáhla z Adobstoku a který tvrdil, že důchody jsou naprosto v pořádku a že, a, a že důchodcům se tady, důchodcům se tady žije dobře. A, takže. <laughs> Tam ještě jako to, to bylo prostě taky takové navázání na tu, navázání na tu, na tu hezkou, hezkou, dezinformační linku, kdy velcí bojovníci proti dezinformacím potom sami je dezinformace vytvářejí, ať už tím, že si tam někde na sítích promují jakéhosi fiktivního důchodce z Vysočiny. Možná by mohla sama paní Dekroa, jenom by toho, toho chlapíka z obrázkové databáze opatřila jiným titulkem a místo důchodce z Vysočiny by tam dala země dělec z vysočiny. a místo pan Jozef by to třeba mohl být pan Václav nebo, nebo něco podobného. A, takže myslím si, že myslím si, že s cemperem ani s někým jiným samozřejmě pan Vondra žádný problém mít nebude. Jenom bude mít problém s každým, kdo to viděl a kdo stejně jako já si uvědomuje, že politik není lec kdo a než něco někde vypustí a než se někde s něčím vytasí, tak by měl mít elementární jistotu, že to, s čím se právě vytasil, není úplný nesmysl. Ondra N. Byli jsme častými zákazníky rohlíku, dneškem jsme skončili a bude pokračovat košík. No tak budu vám přát, aby vás váš nový dodavatel nesklamal a nechtěl vám na místo rohlíků taky začít dodávat svoje politické názory. A vlastně jako to je záležitost, kterou dnes vidíme poměrně často, že ty firmy mají pocit, že kromě toho, že vám dodají tenisky, mikiny, rohlíky, jogurty, já nevím, kola, auta, cokoliv dalšího, nápoje, že vám potřebují dát ještě nějaké politické poselství. Že vám kromě těch hmotných statků chybí ještě nějaká duchovní potrava a tak oni vám ji nabídnou v podobě toho jediného správného světonázoru. Je to naprostá šílenost, ale vlastně, jak jsem říkala na, začátku, prostě ty firmy na to mají právo, které je těžké spochybňovat a my jako zákazníci zase máme nespochybnitelné právo se podle toho zachovat. Otázka je, když bude čím dál tím více firem tady tuhle tu politiku uplatňovat, tak kde nakonec si budeme moci obstarávat statky naše vezdejší. Asi budeme mít čím dál tím těžší možnost. Jiří B., zdravím paní Karol, posílám svůj první příspěvek i vám. Občas s vašimi názory nesouhlasím, ale vážím si, že máte i tak nadhled a objektivitu a respekt k jiným názorům. To je něco, co v České republice chybí. Milý Jiří, děkuji moc za váš první příspěvek. Jsem ráda i, že jste přiznal, že se mnou občas nesouhlasíte, protože není vůbec nutné, abychom spolu všichni stále souhlasili a jistá míra nesouhlasí. A diskuze o věcech je samozřejmě zdravá a je to tak naprosto v pořádku. Takže moc děkuji za příspěvek i za tohle přiznání. Karlo uh, Skopy, neviděla jste rozhovor Čermákové s prezidentem Klauzem? Přiznám se, že zatím ne. Markéta Hendrichová, dobrý večer. Tak nakonec měl ten Petr Macinka v onom nezveřejněném valentínském live streamu Pravdu s panem Vondrou PS. Viděla jste to? Um, neviděla jsem to úplně, neviděla jsem to úplně, slyšela jsem o některých pasážích humorných tady tohoto videa. Každopádně na Petra Macinku, na Petra Macinku se můžete už zítra těšit, uh, bude tady od 21 hodin sedět na mém místě, jak já s oblibou říkám, a můžete se ho na všechno zeptat, vyptat, poptat. Ondra N., současné vystupování vlády a mainstreamu se již dostalo do stavu, kdy je významně podlejší než komunistická vláda a rudé právo v 80. letech. Um, bohužel, některé věci mají tendenci, tendenci se nám opakovat. A... Uh, já už jsem tady jednou mluvila o tom, že když jsem psala diplomku na téma odraz komunistické éry v československé kinematografii, takže jsem trávila hodiny, nebo možná spíše desítky hodin v Národním filmovém archivu, kde jsem schlédla většinu klenotů, možná bych mohla říct v úvozovkách, klenotů kinematografie 50. let. A upřímně řečeno, ono je, to bylo všechno takové schématické podle jedné šablony. Bylo tam krásné to černobílé vidění, jak jste hned věděli, kdo je dobrý, kdo je špatný. To, kdo je dobrý a kdo je špatný, jste poznali hned podle toho, z jakého pocházel prostředí, protože když to byl sedlák nebo někdo ze statkářské rodiny, tak to pochopitelně nemohl být kladný hrdina. Oproti tomu nadšení budovatelé byli vždycky hrdinové ve skrze kladní. Já jsem se na ty filmy tehdy dívala a naprosto jsem nedokázala pochopit. Jak je možné, že ti lidé to tehdy neviděli? Taková ta hesla se sovětským svazem na věčné časy, a sovětský kolchos, náš vzor, a kolchozníci naši, naši, naši bratři a, a tak dále, a tak podobně. Možná, že někteří z vás si ta hesla budete pamatovat ještě lépe, než jak si to po těch letech z filmů jsem schopná vybavit já. A já jsem si fakt lámala hlavu otázkou, jak je možné, že to ti lidé tehdy neviděli, že to neslyšeli, že v tom neslyšeli takovou tu kýčovitost, že, že neviděli, jak z toho kape to klišé a že byli schopni tomu věřit a opakovat to. A v dnešní době, když se podíváme na některé naše politiky, a já už si tím dělám uh, oslý můstek pro jedno z témat, které jsem avizovala v úvodu, tak vy vidíte, že z nich to kliše kape úplně stejně, jenom je tedy namířeno na jinou světovou stranu, je namířeno na nějakou jinou mocnost. Ale ten princip samotný, taková ta potřeba mít nějaký vzor, který následujeme a někoho, Komu se snažíme se někam zavrtat, kam si doplňte sami a od koho očekáváme, že třeba se na nás podívá, usměje a pohladí nás po hlavice a řekne: Ano, ty jsi ten hodný žák. A to je tady v našich politických elitách, intelektuálních elitách a mediálních elitách bohužel stále. A teď vám řeknu, čím jsem si tady, nebo proč jsem si tenhle oslý můstek dělala, k čemu jsem si ho dělala. A to je právě paní Danuše Nerudová, která podle mě přesně toto naprosto jasně stělesňuje. Když bylo Valentína minulý týden, tuším, že v úterý nebo ve středu, tak dala na svůj Facebook takovou krásnou no krásnou, dobře, no, tak jí to asi připadlo krásný, uh, jako krásnou v úvozovkách koláž se srdcem, už to tady vidíte, kde napsala, že EU, Evropská unie plus já, rovná se srdce, rovná se láska, <kly> doplňte si podle svého a všem fanouškům popřál krásného Valentína. Ono to vypadá jako taková legrace, že by člověk řekl jako hi, hi, hi ha, ha, všichni se notně nasmáli, že jdeme dál. Jenomže vždycky tyto detaily jsou schopné prozradit něco daleko, bych řekla, zásadnějšího, hlubšího, a nejinak tomu bylo i v případě této koláže, protože sice chápeme, že paní Nerudová teď kandiduje do Evropského parlamentu, tak ten Evropský parlament, Evropskou unii a Evropskou problematiku tlačí, kde se dá. To je asi logické, v zásadě nic proti tomu. Jenom je potřeba si uvědomit, že kdyby se paní Nerudová nerozhodla, že si totálně skazí finish svojí prezidentské kampaně, tak by s vysokou pravděpodobností dnes na Pražském hradě místo prezidenta Pavla seděla ona. Dáma, která se ucházela o přízeň českých občanů a chtěla se stát českou hlavou státu, se na Facebooku vyznává z lásky ovšem nikoli k České republice, ale k Evropské unii. A mě na tom fascinuje ta naivita našich politiků. A v tom paní Nerudová, bohužel, není zdaleka sama. Kteří se snaží vytvářet dojem, že diplomacie a mezinárodní vztahy a naše fungování v těch mezinárodních strukturách je vlastně záležitost nějakých citů že tady je Evropská unie a my bychom tu Evropskou unii měli mít rádi. A že i ta Evropská unie má přece ráda nás. A že jí na nás záleží a nám záleží na Evropské unii. A že nemůžeme bojovat za své národní zájmy, protože kdybychom to snad nedej bože udělali, tak by si Evropská unie mohla myslet, že už ji nemáme rádi. A mrzelo by jí to. A my přece nechceme naší Evropskou unii ranit. To je na tomto šílenství, že namísto, abychom brali mezinárodní politiku a diplomaci a fungování v různých mezinárodních organizacích a mezinárodních institucích, jako pragmatickou záležitost, kde chceme uplatňovat náš národní zájem, tak my to bereme jako manifestaci lásky vůči té instituci. Nebo naopak, v mezinárodních vztazích vůči některým státům a institucím to bereme jako, jako demo, demonstraci nenávisti, že někoho nemáme rádi, jo. Tebe máme rádi, s tebou budeme kamarádit a tebe nemáme rádi. A tahle ta neuvěřitelná naivita, Těch e, našich politiků, se kterou dělají politiku v mezinárodních organizacích, se kterou ji tam chce jít dělat paní Nerudová, ona nebude s vysokou pravděpodobností sedět jenom v Evropském parlamentu, ale všichni víme, že má ambice být dokonce eurokomisařkou. Čili my tam prostě vysíláme člověka, který píše e, infantilní, sentimentální vzkazy a srdíčka pro Evropskou unii. A takového člověka my vysíláme do Bruselu? Já teď pominu fakt, že Evropská komise v principu není o tom, aby tam ten eurokomisař hájil národní zájem země, ze které přišel. Ale stejně měli bychom být daleko obezřetnější, koho... <kým> koho do těch evropských struktur vysíláme, protože ten člověk by primárně měl mít na paměti náš zájem a ne se tady prostě vyznávat z lásky k Evropské unii nebo ke komukoliv jinému. A tady už to opravdu uh, připomíná ta, ta 80. léta nebo vůbec tu dobu před rokem 89, kdy sem jezdili nebo spíše létali uh, potentáti ze Sovětského svazu a Gustav Husák a další se tam objímali s Brežněvem a líbali se, ano tady máte fotku Podívejte se, dva soudruzy, kteří se měli úplně stejně rádi, jako má paní. <laughs> Dokonce bych řekla, že ten husák zase zase, uh, zase až tolik jako tamtý lásky nebylo. Přece jenom on jak si prošel v 50. letech tím komunistickým lágrem, tak on, tak on taky uh, už, potom, uh, už potom ty věci viděl trochu jinak, ale jo... Prostě takové to autentické přesvědčení, líbačky, no jo, tady máme pana Svobodu s Brežněvem, jo. tak najednou vidíme, jak se mění světové strany, mění se kulisy, samozřejmě mění se nám ti hlavní protagonisté, ale taková ta snaha pořád někomu je i dubček, ano, dokazovat, že ho máme rádi. Že mezinárodní politika je nějaká, nějaká forma jako v opravdu toho, toho valentýnského klubu zamilovaných, že se tady všichni prostě máme rádi. Že to není o tom, že mezinárodní instituce v prvé řadě mají sloužit těm státům, které je založily, k tomu, aby mohly prostřednictvím těch institucích naplňovat svůj národní zájem. Pro politiky, jako je paní Nerudová a další, je národní zájem v podstatě zprosté slovo. Protože budeme-li prosazovat svůj národní zájem, tak vlastně tím, jak jsem říkala, dáváme Evropské unii, najevo, že ji nemáme rádi, ještě nedej bože, aby nás někdo podezíral, že máme rádi někoho jiného. Že? A jsou to lidé, kteří mají pocit, že to, co je v zájmu Evropské unie, je automaticky v zájmu České republiky. Dost možná mají pocit, že někde v Bruselu od rána do večera 24 hodin denně sedí někdo, kdo se netrápí žádnou jinou myšlenkou než tím, jak České republice a jejím občanům spáchat nějaké dobro, jak nám a na nás spáchat nějaké blaho. A možná i proti naší vůli. A že my vlastně zdaleka tak nevíme dobře, co je pro nás to správné, to pravé ořechové, tak jako to ví ta Evropská unie. No, um, je to vlastně pozoruhodný, jak některé rysy, povahové rysy uh, se vlastně v nemění v toku času, že to pořád v tom intelektuálním, mediálním prostředí jako přežívá, že my musíme být ten hodný žáček, musíme být ti poslušní a musíme mít někoho rádi. A samozřejmě už teda není to, kdy jsme měli rádi někoho na východě, teď toho na východě nemáme rádi, máme rádi toho na západě a pořád. Prostě je to ocitek, namísto abychom si řekli, ne, je to prostě o tom, že my víme, co chceme, definovali jsme si, co je náš národní zájem a zatím jsme schopni jít a za to jsme schopni tvrdě bojovat. Ono to vlastně souvisí s tím, že naši politici ve velké většině, čest výjimkám, nejsou ani žádní hrdinové, ani to nejsou žádní vlastenci, a to si myslím, že je obrovský problém. V podstatě, když mluvím o tom, že nejsou hrdinové, tak on každý politik je vůči Bruselu hrdinou jenom do toho okamžiku, než má do toho Bruselu jet a v Bruselu reálně něco vyjednat. Podívejme se do minulosti, podívejme se, a vlastně nemusíme ani tak daleko do minulosti, stačí se podívat na premiéra Petra Fialu. Podívejme se, jaké názory o Evropské unii zastával v době, kdy byl lídrem opozice. Podívejme se, jak vyměknul dnes, Podívejme se na jednoho z jeho stranických předchůdců, na Mirka Topolánka. Ten taky hřímal, že Evropská ústava je naprosto neakceptovatelná a že ODS nikdy nic takového nepodpoří. Potom se Evropská ústava přejmenovala jenom kosmeticky na Lisabonskou smlouvu. Najednou Mirek Topolánek vyměknul a dokonce ji velmi silně na sílu tvrdě uvnitř ODS prosazoval, až to ODS a hlasy ODS prošlo. Takže je vidět, že uh, ta snaha verbálně bojovat proti Bruselu a proti zlé Evropské unii se vždycky změní ve chvíli, kdy uh, od slov se má přikročit k činům a v tom si myslím, že je taky obrovský problém. Nicméně, když tady mluvíme o uh, paní Nerudové, tak uh, pojďme, máme tady připravené takové hezké promo video, které ona si natočila, tak pojďme se na to podívat a to bude taková hezká symbolická tečka za tímto tématem. Jsem Danuše Nerudová. Jasně, že jsem mladá a pohledná. Jsem Danuše Nerudová a jasně, že mě baví odpovídat na Twitteru. Jsem Danuše Nerudová a jasně, že jsem pořád pod drobnohledem, co si právě vezmu na sebe. Jsem Danuše Nerudová a jasně, že mě všichni říkají, že se cpu do politiky a raději mám být doma, jinak budu špatná máma. Jsem Danuša Nerudová a jasně, že kandiduju do Evropského parlamentu. Pokud se nemýlím, tak v minulém streamu jsem mluvila o tom, že STAN si platí nějakou kreativní agenturu. Platí si stejné kreativce, kteří pomohli do prezidentské funkce Zuzaně Čaputové na Slovensku a Petru Pavlovi u nás na hrad že to stojí nějaké zhruba 2 miliony korun měsíčně. No vidíte to, co kreativci jsou schopni poradit, že chodíte, culíte se do sluníčka a říkáte, jasně, že jsem Danuše Nerudová a... E jako hezký, tak asi desetkrát jsme slyšeli, že paní Danuše Nerudová je paní Danuše Nerudová. To je samozřejmě fajn, zvláště pro lidi, kteří už trpí nějakou ztrátou paměti a nedej bože by mohli zapomenout na to, že paní Danuše Nerudová je paní Danuše Nerudová. Ale jinak, jestli jsme se z toho videa něco dozvěděli, nedej bože ještě něco zajímavého, o tom bych měla svoji vážnou pochybnost. Jedeme dál. Kronstar. Dopis řešila policie už před dvěma lety a je to fake. Tak díky za info. Návrat ztraceného syna v podobě Jirky Maso. Po delší době dobrý večer, Karol. Zajímalo by mě, zda jsem vás někdy svým dotazem urazil nebo naštval. To by mě dost mrzelo. Nikdy jsem to nemyslel zle. Jirko, nenaštval ani neurazil ani nic podobného, protože, jak si myslím, že jste se o to ani nesnažil. Navíc já nejsem ani naštvávací, ani urážlivá. Já jsem v podstatě taková hodná teta, něco jako Danuše Nerudová, takže určitě jste se mě nějak nedotknul. A je milé, že jste se opět k nám vrátil. Já jsem slyšela, že jste působil na jiných platformách a jiných kanálech, kde jste utrácel svoje pracně vydělané 20 a 50 koruny. Takže je to milé, že jste po tak dlouhé době opět zavítal mezi nás. Jiří Fafl. Karolínko Dizident Ondra si dodnes myslí, že kráva je fialová. Traktor ze 70. let měl maximálně 6 radlic na orbu. Dnes musí mít farmář mašinu na 12 až 16 radlic, jinak se dnes nechytá. No, to je něco, o čem jsem mluvila. Samozřejmě, že žijeme v 21. století a když chcete v zemědělství podnikat, tak prostě musíte mít tomu odpovídající techniku. Zemědělství do značné míry vždycky bude o náročné, namáhavé fyzické práci, ale jsme v době, kdy nám tu namáhavou fyzickou práci můžou a musí usnadňovat stroje. A právě proto jsem se podivovala nad tím, že se nad tím vůbec někdo podivuje. Pavel Irion Vondra mohli ještě dodat, že Jan je imperialistická pijavice na paži nebohých rolníků a bylo by to dokonalé. Um... Já myslím, že ono to dokonalé bylo i tak, milý Pavle, protože když se nad bordelem v Praze rozčiluje někdo, kdo v podstatě sedí s lidmi, kteří v té Praze dělali z uh, titulu Vládců Prahy bordel čtyři roky. Tak já si jako myslím, že to, je, že to je hezké naplnění toho horčení, že se někdo nevidí ani na špičku vlastního nosu. Jiří Vašena, dobrý večer, paní Karol. Jak moc mladá a krásná je podle vás Danuše Nerudová na stupnici od 1 do 10? Na stupnici od 1 do 10 je to jasná jedenáctka, milý Jiří. Víc k tomu nemám co říct. Ondra N. Možná to Danuše myslela tak, že ona plus EU rovná se infarkt. Hele, ona v tom, abychom byli úplně fair, tak Danuše Nerudová v tom zase není jediná, protože možná si ještě vzpomenete na někdejšího lidoveckého europoslance, pana Pavla Svobodu, který v jednom rozhovoru řekl nebo v jakém si článku napsal, není to podstatné, ale je to autentická věc, že EU je pro něj srdeční záležitost. Um, I když musím říct, už jsem se tomu v té době podivovala velmi, ale pořád musím říct, že když si na jednu misku vách dám Pavla Svobodu s jeho výrokem, že EU je pro něj srdeční záležitost a na druhou dám tady tuhletu infantilní krávovinu facebookovou od Danuše Nerudové, tak si myslím, že je úplně jasný, kdo z toho vychází přece jenom o fous líp. Ta nošená rudová to není Luděk Rozehnal. Dobrý večer. Aktuální titulek Nerudová bije na poplach před Agrobarony a proruskými silami s traktory v rukou. Nemyslí to s českem dobře. Vrátili jsme se zpět do kolektivizace a závisti. No, říkám mě některé ty výroky opravdu zaváněly, zaváněly takovým tím, co právě jsem znala z těch filmů 50. let. Je vlastně zajímavý, což teď udělám takovou odbočku, že když se začnete vyjadřovat. K 50. letům a k tomu, co se v 50. letech říkalo, jaká byla atmosféra a tak. Takže spousta lidí se vytasí s fantastickým argumentem, že o tom nemáte mluvit, když jste to nezažili. Uh, jako argument je to hezké, ale potom si přiznejme, že kdyby měl ten argument platit, tak celé, celá, celý vědecký obor, kterým je historie, vlastně. Naprosto přestává dávat jakýkoliv smysl. V podstatě bychom mohli i zrušit výuku dějepisu na základních, středních a tak dále školách. Ono k tomu možná stejně dojde, ale, ale z jiných pohnutek. Takže ano, Lučku, já s váma v tomhle souhlasím. Z některých lidí jsem tam prostě. Ono to nebylo asi úplně úmyslné. Oni prostě chtěli ten protest zemědělců nějakým způsobem zdiskreditovat. Chtěli říct, podívejte se, je to nějaká pátá kolona a jsou to nějací čerpači. A přijeli jsem do Prahy dělat bordel, abyste se nedostali ráno do zaměstnání. Takže snahy, jakým způsobem eh, schodit pod stůl, jakýkoliv odpor, jsou, myslím si, zřejmé, jasné a v podstatě můžeme říct stále stejné. Stáně, kdyby Nerudka byla o 30 let starší, milovala by SSR. Ano. Já jsem o tom naprosto přesvědčená, stejně tak, jak jsem o tom přesvědčená u Markéty Pekarové, Adamové a u dalších. To jsou prostě lidi, kteří v principu potřebují někoho milovat a někoho jiného nenávidět. To nejsou lidi schopní dělat to, co jsem označila jako pragmatickou, realistickou politiku. Podle mě tito lidé ani nevědí, o čem diplomacie je, o čem jsou mezinárodní vztahy. No a o to je větší katastrofa, když se takovýhle lidé, kteří o tom nemají sebe menší představu, potom dostanou do funkcí, kdy začnou v nějakých mezinárodních strukturách, anebo to nemusí být vlastně ani mezinárodní struktury, ono stačí, když jsou to struktury našeho státu, když tam začnou fungovat. Alois Hamerník, zdravíme Aloise Hamerníka a zdravíme taky Jirku, který nám posílá pozdrav z Vancouveru, kde konvoj traktorů připomíná spanělou jízdu traků u nás. U nás jen konec byl jiný. No. Mm, Jirko Konec byl takový typicky český, no, což je mimochodem i jeden z důvodů, proč já vůči demonstracím a jakýmkoliv podobným um, protestním akcím jsem velmi, velmi skeptická. Někteří z vás mě za to nemáte rádi, ale jakáž pomoc, já to už nějak přežiju. Jirka H., děkujeme za rostomilé fotky Husáka, Důbčeka, Brežněva a Svobody. Teď už víme, kdo odstartoval manželství pro všechny, podmíněné pouze stranickou příslušností. <kým> Díky, Jirko, za tenhle komentář. Ještě jednou Luděk rozehnal. Jsem Danuše Nerudová, Hodinová Spurná. Ale ono je, to, ono je to vtipný a je, opravdu člověk by se tomu zasmál, ale pak si řeknete, takováhle dáma při troše smůly, a opravdu to může být trocha, nebo nejenom trošička to může být, při malé trošičce smůly, tahle dáma bude příští eurokomisařkou a budeme tam mít paní Jourovou římská dvě. V tomhle je ta naše politika, personální politika, teď nemyslím jako, že naše, že paní Jourová je naše, ale, ale personální politika v české politice naprosto tristní. To je potřeba si říct. Daniel L., jestli je Danuše krásná, to nevím. Není to můj šále kávy, ale mladá je už čtvrt století takže za chvilku bude archivní. To byl takový, uh, myslím, si, že, myslím si, že pan Neruda, jestli si to správně vzpomínám z jednoho jeho twitterového příspěvku, by toto označil jako mikroagresi. I když možná je otázka, jestli by to nebyla už makroagrese, protože jsou tady lidé, kteří mají pocit, že politikům z nějaké části spektra je povoleno nakládat, zatímco jiní jsou nedotknutelní. Vlastně i v tom videu, které jste viděli před chvílí, si paní Nerudová tak trochu stěžuje že, že ji někdo posílá k plotně nebo že ji někdo říká, že je špatná máma, když se, když se cpe do politiky a podobně. Takže je to vlastně takové to postesknutí. Je na tom pozoruhodné hodné to, jak politici jsou schopni proti někomu vést doslova džihát, ale jakmile se někdo dotkne jich, jakmile se někdo dotkne jich samotných, tak je to najednou špatně a najednou je oheň na střeše. Petr Gross, zdravím, zajímavý postřeh s nesmyslnou emocí k EU. Na podobném principu si myslím byla postavena síla monarchie před první světovou válkou. Loyalita za každou cenu. Spíš mě na tom přijde pozoruhodné to, že je to opravdu nějak zakódováno v nás, v našich genech, asi je to něco, co souvisí, co souvisí s tím, že jsme malá země, s tím, kde geograficky ležíme. Pak je to pochopitelně ovlivněno i osobními ambicemi našich politiků, kteří mají pocit, že Česká republika je taková malá a nevýznamná, a oni sami by rádi byli velcí a významní, a tak mají pocit, že tím čím těsněji přilneme tuto chvíli k Evropské unii před rokem 89 k sovětskému svazu takže čím pevněji budeme někde vklíněni tím větší pocit velikosti budou moci ti jinak malí politici mít Myslím si, že i tohle, to tam hraje roli. Celkem znatelně bych řekla, že to hraje roli u politiků, jako je třeba právě ministr Dvořák, čímž už si dělám další oslý můstek na téma, které jsem avizovala v úvodu, ale poměrně silně a jasně je to vidět i u prezidenta Petra Pavla. Tam se nekoná žádná láska k vlastnímu národu, žádná snaha to poj pojmout tak, jako já jsem představitel České republiky, byl jsem zvolen českými občany a Česká republika je tou zemí, za kterou já budu v principu kopat, jejíž zájmy budu hájit, protože. Od toho zastávám tuhle funkci, což je vlastně další paradox, kterého si prosím povšimněte, že těm lidem vůbec nedělá problém ucházet se tady v Česku o hlasy českých voličů, zastávat v Česku nějakou politickou funkci, být za tu funkci lidmi placen, ale vlastně tou Českou republikou pohrdat, jako že to je něco malého, něco bezvýznamného. Vůbec mi nebaví být tady zvolený, mít tady funkci. Být díky tomu na výši a brát díky tomu peníze, ale vlastně se budu na ty lidi, který mě zvolili, i na tu zemi, ve které tu funkci zastávám dívat skrz prsty. A ještě se nebudu stydět, to dávat o Katě najevo. To je přece něco naprosto šíleného. No, ale slibovala jsem vám zlobivého pana ministra Dvořáka víte, že kvůli němu bylo to první a zatím poslední dohodovací jednání vlády, na kterém pan ministr Staňura hrál na poput Petra Fialy roli zlého muže vlády. K roli zlé ženy ve vládě nebo ve vládní koalici Pardon, se přihlásila taky šéfka Topky Markéta Pekarová Adamová. Takže to dohodovací jednání bylo velice zajímavé. Ale jak je vidět Vidět. Jak je vidět, tak staňáci a speciálně pan minister pro evropské záležitosti Dvořák, kvůli kterému se celá tahle záležitost svolávala, kvůli kterému byl ten oheň na střeše, tak si to vůbec k srdci nevzali, respektive nevzal. Stejně tak, jako se hezky upřímně pan ministr Dvořák rozhovořil o poměrech ve vládě někdy na konci minulého roku pro seznam zprávy, tak teď se neméně otevřeně rozhovořil pro portál novinky.cz. Doporučuju vám, abyste si ten rozhovor přečetli celý, ale já jsem pro vás vybrala některé. Obzvláště vymazlené pasáže, které si tady teď spolu přečteme. Poprosím o první ukázku z rozhovoru. Pan ministr v něm řekl: Pro mě by bylo logické vstoupit do eurozóny v roce 2028 nebo 2030 a dva roky předtím do ERM2. Do té doby bychom měli dělat vše pro to, co je potřeba, abychom do toho systému vstoupit mohli. To není o tom, že zavoláme do Bruselu a oznámíme jim to. Jen vyjednávání o tom bude trvat 5 až 9 měsíců. A od chvíle, kdy řekneme, jdeme do toho, bude procedura trvat 5 až 6 let. Je jasné, že to nestihne, je jasné, že se to nestihne za jedno volební období vlády. To je hezká citace, ne? Takže. Uh, je naprosto jasné, že tato vláda se na euru neschodne. Byl obrovský, jak jsem říkala, oheň na střeše kvůli tomu, když si tento pan ministr dovolil jmenovat zmocněnce pro euro. Svolalo se kvůli tomu dohodovací jednání, kde si to všechno vyříkali a pan ministr si dále jede svojí. Ale máme tady ještě i další ukázky, takže poprosím o úryvek z rozhovoru číslo dvě. Nevěřím průzkumům, že příští vládu nesestavíme. To, že bude, to se bude řešit za dva roky. Do té doby máme spoustu času pro svou popularitu a zvolení něco udělat. Samozřejmě, že může přijít vláda, která bude chtít místo eura rubl. To se nedá vyloučit, ale takto my nemůžeme kalkulovat. Uh, pan minister nevěří průzkumům, já tomu rozumím. Já být uh, ve straně, která je na nějakých 5-6%, jako je jeho stan, tak bych těm průzkumům asi taky úplně nechtěla věřit. Uh, Nevím, jestli to, co současná vláda dělá, a zvláště to, co dělá pan minister pro evropské záležitosti, je úplně dělání něco pro svoji popularitu a pro znovu zvolení. Ale všimněte si toho neuvěřitelného, ještě prosím to tam, to tam vrátit, jen ať to každý vidí, a ať to každý vidí co nejdéle, tenhle ten úryvek. Všimněte si toho faulu s rublem. Je tady nějaká relevantní politická síla, někdo, kdo má šanci zasednout v příští poslanecké sněmovně, než kvůli v příští vládě, kdo chce rubl? Co to pro boha je? Budeme strašit rublem a ruskem i v situacích, kdy to s rublem a s ruskem nijak nesouvisí? To už jsou opravdu zastánci eura v tak neuvěřitelně zoufalé situaci, že musí argumentovat tak slabomyslně, jako to udělal pan ministr Dvořák? Kde jsou všichni ti loviči dezinformací? Všichni ti, kteří bojují proti tomu, aby se ve veřejném prostoru dezinformace objevovaly. Tohle je další dezinformace. To je dezinformace, když jsme teda u té tématiky zemědělců, tak to asi můžu použít. To je dezinformace jak kráva, přátelé. Ale poprosím o další ukázku z mimořádně výživného rozhovoru s panem ministrem. Uznáváte, tady přečtu i tu otázku, která tomu předcházela, uznáváte, že jste původním jmenováním zahradníka zmocněncem porušil kompetenční zákon? Vaši koaliční partneři to tvrdí. A pozor, teď přichází odpověď. Absolutně ne, není to pravda. Partneři to tvrdí a bohužel není žádný rozhodčí orgán, který by to mohl objektivně vyhodnotit. Na dohodovacím řízení jsou-li čtyři proti jednomu, tak mi nezbývá, než výsledek respektovat, ale nesouhlasím s ním. <laughs> Ostatně, to, že pan uh, ministr s tím verdiktem smírčího a dohodovacího řízení nesouhlasí, to je vidět i na tom rozhovoru. Ale zároveň je na tom rozhovoru vidět i to, že vlastně ten výsledek pan ministr ani nerespektuje, protože kdyby ten výsledek při respektoval, tak by si nejel stále v médiích dál svoji europísničku, nepřihříval by tam pro sebe ani pro stan neustále jejich europolívčičku, ale pan minister to dělá. A je mu vlastně úplně jedno, stejně tak jako dalším staňákům, je úplně jedno, co to všechno do té vlády může přinést, jaké disharmonie, disbalance a tak podobně. Prostě je jim to úplně jedno, hrajou si na svém vlastním písečku a v nejhorším zase pan Fiala svolá nějaké jednání, nechá tam znovu, aby za něj někdo na politiky ze stanu křičel, ale vlastně se nic nebude dít. Kdyby mě pan premiér Fihal poslechl a dvořáka se dávno zbavil, tak jsme si celou tuhle záležitost mohli ušetřit. Ale když už jsme u Hnutí stan, tak i v Hnutí stan teď dochází k nějakým vnitřním, nechci říct, asi úplně bouřím, ale při nejmenším už se tam začínají ozývat nespokojené hlasy. Které říkají, že hnutí Stan zapomíná na to, odkud vzešlo, že by především mělo kopat za zájmy starostů a za zájmy samozpráv. A tím, že se hnutí vrhlo do té celostátní politiky a sedí ve vládě, tak řeší ta celostátní témata. A ten návrat ke kořenům se tam příliš nekoná. Jsou tam teď dva odbojní senátoři, pan Canov a pan Horník. Za, uh, za stan, takže je vidět, že i ve stanu už se někteří lidé začínají, i ve stanu už je některým těsno a už se tam někteří lidé začínají uvědomovat. Že že v podstatě ta komunální témata, komunální problematika byla pouze dobrá, jenom jako odrazový můstek do té, do té nejvyšší politiky. No ale kromě stanu se nám to pochopitelně celkem zajímavým způsobem mele, taky v ODS, protože tam už se začíná formovat opozice a začíná se tam formovat křídlo které bude ochotné, schopné a připravené převzít stranu po té, co se ukáže, že po příštích volbách nedá Petr Fiala s touto stávající vládní partičkou dohromady alespoň potřebných 101. A jedním z těch lidí, kteří už s touto variantou očividně kalkulují a jsou na ní připraveni, je právě dlouholetá šedá eminence ODS a hejtman pan Kuba, Martin Kuba, který na CNN, CNN Prima News minulý týden v pořadu k věci sformuloval už některé, řekla bych, poměrně odvážné názory, takže já tady poprosím o první úryvek z rozhovoru, kdy on komentoval ty předvolební koalice, přesněji řečeno předvolební koalici spolu a spolupráce s Lidovci a Stop 09. A řekl, že v tomhle se naše přístupy s Petrem Fialou poněkud liší. Nejsem příliš fanouškem politiky, kde se sčítají jednotlivé strany a sčítají si procenta aby se jim vyplatilo, jak kandidovat. Kandidovat máte proto, že máte nějakou vizi, ať už města, nebo kraje, nebo, uh, nebo státu. Takže tady vlastně hezky skritizoval celé to slavné spojenectví 109 a sledovci naprosto účelové spojenectví. A jak jsem opakovaně tady ve streamu říkala, já čím dál tím víc vnímám projekt Spolu a koalici Spolu jako záležitost, která opravdu stojí a padá s osobou Petra Fialy. Protože v okamžiku, kdy se, kdyby se, budeme ještě, mluvit, budeme ještě mluvit v podmiňovacím způsobu, kdyby se dostal na předsednický post v ODS někdo jiný, tak si myslím, že nebude váhat. Zvlášť, že to bude nějaký pragmatik typu pana Kuby, tak nebude váhat ani půl minuty a okamžitě pošle ty dva topící ke dnu. A bude to samozřejmě tak správně, protože každý prostě se má postarat sám o svůj elektorát a o zájmy svého elektorátu a ne se snažit voliče klamat a snažit se nějak obejít tu pětiprocentní klauzuli. Ale máme tady ještě další citaci z rozhovoru Martina Kuby. Některé strany mají dlouhodobě problémy v preferencích a koalice už je pro ně jediným modelem, jak se s jistotou dostat do poslanecké sněmovny. Preferoval bych strategii, že ODS dokáže profitovat, že ODS dokáže profitovat tak, aby co nejvíce narůstala a dokázala si sahat pro voliče do jiných politických stran, protože historicky to není tak dávno, byla ODS schopná mít přes 30% hlasů. Pak tam ještě pan Kuba apeloval na to, aby se z ODS znovu stala catch-all-party, čímž tedy schladil můj optimismus, protože právě to, že se ODS v dobách Mirka Topolánka snažila být catch-all-party, je jedním z důvodů, proč je ODS dneska tam, kde je. Proč už se nesahá na těch 30%, ale je s bídou na nějakých 13%. Ale jinak. Chtěla jsem vám tady ten rozhovor, pokud náhodou unikl vaší pozornosti, ukázat nebo aspoň vám z něj vybrat ty dvě důležité pasáže, protože je vidět, že i v OD se hýbou ledy, ve stanu se hýbou ledy ledovců se hýbou ledy. Utopnula 09 se nic nehýbe, že jo, protože tam je to mrtvé, tam je to jenom o tom dostat paní Pekarovou znovu do křesla předsedkyně poslanecké sněmovny a pana Niedermayera znovu do Evropského parlamentu, takže jaké pak ledy. Ale ve všech ostatních politických stranách se nám ty ledy celkem zajímavě hýbou a myslím si, že tento rok ještě i hýbat budou. Jdeme dál s vašimi dotazy. Meskalero, příjemný večer, paní Karol, posílám pravidelný pondělkový poplatek. <laughs> Děkuji moc, milý Meskalero, moc mě to těší a zdravím vás. Mě tam vždycky děláte chutě, když vás na té fotce vidím s tou skleničkou nějakého dobrého bílého. Petr Heinzel, pěkný večer, registrovala jste a co říkáte na zprávu o vzniku stan 2, netolický a spol, tuším, pan Polčák ze zákulisí staví své další biznis hnutí. Ano, máte pravdu, pan netolický, který je pardubickým hejtmanem za někdejší sociální demokracii, nyní tedy socdem, že? někdejší ČSSD, teď tedy socdem, tak si nechal zaregistrovat jakýsi spolek hlas samozpráv, a právě kolem něj se schromažďují politici, kteří nejsou úplně spokojení s tím, že stávající vláda na jejich zájmy dosti kašle. Ehm, nevím, jestli je úplně reálné, aby se tady chytlo další politické hnutí aby se tady chytl další subjekt, ale je to pochopitelně něco, co může lidi ze samozpráv, kteří jsou zklamaní tím, že stan se vykašlal na samozprávy a dělá se čistě jenom vrcholovou politiku, tak může je to ty lidi ze stanu nasměrovat tímto, tímto směrem a může to přispět k tomu, že jak jsem říkala před chvílí, lidi se budou hýbat. Petr Stunbiker, zdravím, paní Karol, nechápu, že někomu přijede, přijde super, že si člověk místo nového auta a dovolené koupí na úvěr techniku, aby uživil rodinu a vypěstoval jídlo pro ostatní a vonra jak smíchu i k pláči. Ano, naprosto s váma souhlasím. Vůbec si nemyslím práce v zemědělství, prostě bez ohledu na to, že ten pokrok technický je tady naprosto znatelný, tak vždycky to bude dřina, vždycky to bude namahavé a vždycky to bude záležitost, na které zbohatnete výrazně hůře než na některých jiných odvětvích. Prostě v tomhletom smyslu to zemědělství vždycky bude trošku nevděčný. Ondra N. Praotec Morava se rozhlédl ze Špilberku Brno, když už jsme tady a je z toho Danuše Péťa vlastík. <laughs> Hezký povzdech, Ondro. <clears throat> Huberovo Kororo. Mladá a pohledná, spíš blbá a nesoudná. Um, no, vy jste to řekl tak jako velmi jadrně. Já se k tomu nechci úplně... Uh, úplně hlásit, ale to, že tam se nějaká výrazná soudnost opravdu nevyskytuje, to jsme ostatně viděli už po té naprosto vrcholně trapné kauze s černým deníčkem alias s tahákem, ve kterém paní Nerudová uh, tahala. Ona v tom černém deníčku tahala datum, kdy přesně Česká republika vstoupila do její milované Evropské unie. Vlastně už to svým způsobem ukazuje jako nějaký, nějaký rozpor. Vy tu Evropskou unii milujete, ale na místo, aby když vás zbudí o půlnoci, tak jste přesně vysypali z rukávu, kdy Česká republika do EU vstoupila, tak vy to tam někde lovíte prostě v nějakých svých poznámkách. A ještě trapně zapíráte, že to nebyl žádný tahák, ale že to byl nějaký černý deníček, kam si píšete všechny poznámky, abyste je měli pohromadě. No, šílenost. Lojza Pcháč, paní Karol, to opakování jména a příjmení paní Nerudové je určitě na radu agentury, aby se to vrylo do podvědomí voličů, je to jako v reklamách. Ale jo, to já nespochybnuju, že to je na radu agentur a že když nějaké agentuře vysolíte zhruba 2 miliony korun měsíčně, alespoň takováhle informace Tedy prosakuje do médií a troufám se tvrdit, že když prosákne informace o dvou milionech do médií, tak to, co neprosákne, může být v reálu ještě vyšší ale prostě jako neměl byste úplně ty agentury zase poslouchat do té míry, že budete něco takhle opakovat. Navíc paní Nerudová by měla budovat na tom, že byla prezidentskou kandidátkou, sice neúspěšnou, sice kandidátkou, která si uh, postup do druhého kola prohrála jenom sama. Ona byla tou, která se o ten postup připravila. Nikdo jiný to za ní tak dobře neodpracoval. Uh, takže by asi nemusela jako nutně se tvářit, že je úplně neznámá. Ale mě na tom videu chybělo to hlavní, to nejzásadnější a to je prostě nějaké sdělení. Jo, mělo by to mít nějakou, teď použiju, teď použiju uh, amerikanismus, mělo by to mít nějakou message. No tak, jestli jste tam někdo nějakou našel, tak vám gratuluju. Já ne. Nejsem prostě ani mladá, ani pohledná, a, nebo to možná na mě bylo příliš sofistikované, nevím. Ale za dva míče od kreativců bych si možná, protože jsem taky jednu dobu byla kreativec, který dělal nejrůznější kampaně, tak možná bych si představovala něco trošku jiného za ty peníze. No, ale máme tady 22.06 a já jsem vám ještě dlužná jedno téma, které jsem uváděla v úvodu. A to je trochu pohled za naše hranice, pohled do Německa, protože v Berlíně byly teď v posledních dnech vyneseny dva, řekla bych, zajímavé rozsudky. První, který zmíním, tak Berlínský soud rozhodl, že ministerstvo hospodářství musí zveřejnit dokumenty, které se týkají toho, proč se spolková vláda rozhodla opustit jádro. Proč se rozhodla, zjednodušeně řečeno, odpískat jadernou energetiku? A e, došlo tam k žalobě ze strany magazínu Cicero, který se právě domáhal těchto informací. Německá vláda mu je nechtěla dát. No a e, Berlínský soud tedy e, dal zapravdu magazínu Cicero a nikoli, nikoli a, německé vládě. Uh, právníci ministra hospodářství a ochrany pana Roberta Hábeka argumentují tím, že debata, a pozor, tohle, tohle si dobře vyslechněte, že debata o jaderné energetice jak v Německu, tak v zahraničí ještě trvá. Ještě trvá. A v jejím průběhu by vláda měla mít možnost jednat diskrétně. Takže... Přeloženo do srozumitelného jazyka, debata o něčem stále trvá a proto tu debatu pojďme vést diskrétně, přesněji řečeno, pojďme ji jako veřejně nevést. Úžasná záležitost. Když někomu nechcete dát informace, protože by se třeba mohlo ukázat, že jste jednali unáhleně, ukvapeně, špatně, tak řeknete, že ta debata stále probíhá a vy chcete v rámci té debaty být diskrétní. Dává vám to smysl? <laughs> no, a podle pana ministra hospodářství, to je taky krásná věc, tu si taky tomu věnujte pozornost a snažte si to někde zapsat e, za uši, jaké perly mohou padat nejenom z českých, ale dokonce i z německých politiků, e, že podle něj by zveřejnění dokumentů narušilo rozhodovací proces budoucích konzultací v rámci spolkové vlády. A znamenalo by to, že v budoucnu by již nebyla možná nestraná výměna názorů. Takže kdyby německá vláda odtajnila, na základě jaké křišťálové koule, či přesněji řečeno jaké kávové sedliny, ano, teď to ironizuju, ale rozumíme si v tom, doufám, rozhodla o tom, že se totálně odkloní od jádra. Tak by to podle pana ministra znemožnilo nestranou výměnu názoru do budoucna. To je co? To jsou konstrukce. Hele, na to musíte mít fištrón, abyste přišli s něčím takhle absurdním, jako je toto zdůvodnění. Zajímavá nebo absurdní je ta situace i do důsledku, protože poté, co Němci odstaví jádro, tak budou to jádro nahrazovat hádejte čím. No budou ho nahrazovat jednak plynem a za druhé uhlím. Což v, v současné době tlaku na bezemisní ekonomiku, na to, aby všechno bylo bezemisní, je úplně úžasný nápad. Je to naprosto něco neuvěřitelného. Je to uh, blahé dědictví Angely Merklové. Blahé opět v uvozovkách po Angele Merklové nám tady zbyly minimálně dvě skvělé věci. První z těch skvělých věcí byla migrační vlna. Vlastně, pardon, první z těch skvělých věcí je tedy ten odklon od jádra a druhou z těch skvělých věcí je migrační vlna, jak už jsem říkala. Opravdu na Angelu Merklovou budeme jednou, nejenom tedy v Německu, budou v Německu, ale i tady u nás v Evropě a budeme všichni s velkou láskou, s velkým žlutým srdcem a s velkou slzou oků vzpomínat. No, ale berlínské soudy nevynášejí jenom rozsudky, které jsou, řekla bych, racionální a v pořádku, ale i takové, nad kterými se trochu chce kroutit hlavou. Protože během vánočních svátků tam jedna ekologická teroristka, extrémistka vyšplhala k vánočnímu stromku, nebo nechala se tam tedy vyvést, abych byla přesná, takovouhle zvedací plošinou. A upižlala špičku vánočního stromu, protože jak už jinak můžete bojovat proti globálnímu oteplování, bojovat za ochranu klimatu, než tím, že se přilepíte k silnici nebo vychrsnete polévku na obrazu galerii, nebo tím, že upižláte špičku vánočního stromku. A ona to krásně okomentovala, proč to udělala těmito slovy. Uh, postáváme na horní palubě Titaniku se skleničkami šampaňského. Vláda je kapitán, který si to namířil k ledovci a lidé se topí ve třetí třídě. Řekla u soudu, kde tedy stanula před tím Berlínským soudem uh, v době spáchání toho trestného činu ještě nebylo 21 let, čili je tam jistá teoretická šance, že až bude slečna trochu starší, že třeba z těch plbin vyroste, i když, kdo ví, asi bych na to úplně nespoléhala. Ale soudce k tomu byl velice schovývavý a řekl, vaše chování je politicky i lidsky pochopitelné. Zajímavý, není ani jedno a nejsem si úplně jistá, že soudce má e, nějakým způsobem posuzovat politickou a lidskou pochopitelnost. On má posuzovat v prvé řadě zákonnost nebo naopak nezákonnost toho jednání. E, ale, správně, ale, ale právně je to trestný čin. Uděláme to takhle. 40 hodin veřejně prospěšné práce a tím to končí. Ale zároveň neopomněl této ekologické teroristce říct, že si má i nadále stát za svým názorem a za svým přesvědčením. <laughs> Na jednu stranu celkem rozumné rozhodnutí Berlínského soudu, na druhé straně v této kauze rozhodnutí Berlínského soudu, nad kterým zůstává rozum stát. Ale zase, abych na tom našla něco pozitivního, je hezké, že pan soudce odsoudil tuhletu teroristku ke 40 hodinám veřejně prospěšných prací, protože některým lidem opravdu neuškodí, když budou chvíli pracovat rukama, když vůbec zjistí, o čem práce je. Mezi mezidobí přišel ještě další dotaz od Martina, který píše, Nerudová je mladá a pohledná a Černochová má fantastický stíhačky pod sakem. Bože, kam to dámy v české politice dospěly. <laughs> no a ještě k tomu nezapomeňte připočítat další dámu, která nám před časem radila, že máme plést svetry, protože tím Putinovi a Rusku zasadíme naprosto zdrcující úder. Myslím si, že to byla v podstatě pěkná symbolická tečka za dnešním streamem. Moc vám všem děkuju za to, že jste sledovali. Sledovanost se nám tady přehoupla přes 8800, což je krásné číslo. Moc vám za to děkuju. Na závěr ještě zopakuju, že kdybyste chtěli jednu z posledních stupenek, zbývá už jenom několik málo kusů, z posledních stupenek na naši akci 7 let s vámi, tak máte stále možnost si ji na našem e-shopu zakoupit. Stejně tak máte možnost si zakoupit i tyhle úžasné hodinky XTV, z limitované 50-kusové edice, s tím, že první kus z této edice se stále ještě draží na aukru. Um, takže máte možnost se na naši akci v Top Hotelu 6. dubna hodit do gala a přijít tam s úžasnými, <laughs> s úžasnými hodinkami. Um, XTV. Ještě jednou moc děkuji Rutisovi za krásného uh, skřídka. Pro štěstí doufám, že štěstí opravdu přinese. Děkuji taky Mirkovi B, Jiřímu Faflovi, Ondrovi N, Petru Grosovi a dalším za to, že jste nás podpořili během dnešního streamu finančně. Děkuji vám moc. Jak už jsem říkala, zítra se tu uvidíte s Petrem Macinkou, ve středu s Petrem Holcem, v pátek s Xaverem a v neděli mimořádně se mnou, kdy budu mít stream s hostem, protože si to zcela výjimečně prohodíme s Xaverem, kterého s velkou pravděpodobností mít místo mě uvidíte v pondělí. Tak, to už je z mé strany pro tuto chvíli opravdu všechno. Díky moc za vaši podporu, za to, že jste sledovali. Přeju vám notnou dávku pevných nervů do dalšího týdne a do všech těch událostí, kterými nás naše politické elity nepochybně v těch nadcházejících dnech oblaží. Mějte se krásně a opatrujte se.